Novojičínský participativní rozpočet posloužil jako vzor pro mezinárodní projekt. Ve workshopu v rámci programu Erasmus+ jej využili studenti Mendelovy střední školy. Navrhnout a prosadit třeba venkovní grill ve městě jim pomáhali Estonci, Španělé a Norové. Workshop, jehož tématem byl participativní rozpočet, připravili v rámci programu Erasmus+ studenti Mendelovy střední školy. Spolupracovali s Novojičínskou radnicí a využili dokumenty z webu města. Postupovali přesně tak, jako skuteční předkladatelé projektů, které mají zlepšit život ve městě. Samozřejmě ale v anglickém jazyce. Rozdíl byl v tom, že předkladatelé těch projektů byly mezinárodní skupiny studentů z České republiky, Estonska, Španělska a Norska. Využívali jsme tedy místo konzultace s úřadem vzájemnou inspiraci, jak se něco podobného realizuje v těch jednotlivých zemích. Pracovní skupiny byly 4, jedna z nich obhajovala myšlenku altánku ve městě, jiná lesní bar nebo piknikové místo s grillem. Novou zkušeností pro všechny byla realizace workshopu formou online. Ono to bylo docela šílené, protože někteří ti lidi třeba si nezapli kamery, nebo jsem prostě neviděla, že tam jsou, ale později se to určitě už dalo zvládnout. A byla to taková nová zkušenost, protože jsme jakože mohli si vyzkoušet něco nového, mohli jsme si přes tu techniku seznámit víc. Bylo to velmi složité, protože pár lidí mělo problémy s připojením, samozřejmě občas vypadávala Wi-Fi, ale jinak to bylo skvělé. Já jsem byla v týmu jako se skvělýma holkama, oni byli úplně jako kreativní a jako šikovné, takže já jsem jako vůbec neměla žádný problém se spoluprací. Byla to velká výzva pro ně, protože skutečně vedli týdenní workshop, rozdávali úkoly v případě, že se něco zadrhlo, tak to bylo hlavně na nich. My jsme se snažili vlastně jako učitelé do té práce ve skupinách nebo v týmech vstupovat co nejméně právě proto, aby ti naši studenti si vyzkoušeli tu roli jakéhosi supervizora a i mentora v každém týmu. Projekt trval 5 dní. Ale já jsem na tom třeba pracovala i když jsme byli doma. Musela jsem si připravovat nějakou prezentaci, abych jim vlastně vysvětlila, co to ten lesní bar je, kde to bude umístěno, nějakou tu lokalitu a podobně. My jsme na tom dělali celý týden. Občas jsme tu práci na ten den stihli dříve, takže jsme měli čas si povídat a poznávat se. Tento workshop by se za normálních okolností konal přímo v Novém Jičíně. Studenti teď doufají, že se při dalším pokračování projektu Erasmus+ potkají v Estonsku a ve Španělsku.